Pomírali. Já jsem se akorát dozvěděla, že hraje fotbal, tak mi řekla, že pak
Jak jsou ty rohlíky, vole, já nevím, co jsme žrali, ale jak jsi stopoval po zemi. Co ještě nemáš hlad, nebo co? Ej, chudá, vole, tak ty stopoval. Ej, mě to úplně znervozná, kaj chudá. Ej, já jsem chudá, ale ona se tady jmenuje. Ale ona se tady tak, ale ona se tady. Chudá je ta chudobě. Chudá je ta chudobě. Chudá je nový státě. Chudá, ale to je chudá. Chudá je nový státě.